Čau. Tak dlouho jsme se neviděli u žádného videa. Teď to bylo zase takový období, že jsem fakt nevěděl, tyjo, co, kde a nač a proč. Neměl jsem vůbec žádný ani nápad, kam bych se podíval, protože už jsem toho za tu dobu těch videí natočil docela dost. A plnou náhodou jsem dneska ráno narazil, jestli si ještě pamatujete na recenzi kapesního kompresoru neboli dohušťovadla Xiaomi. Tak dneska tu mám jeho nástupce. To vlastně úplně to samé, akorát, že to je dvojka. Mělo by to mít lepší parametry a tak dál. A to se dneska mrknem. Já jsem u sebe v garáži, takže se asi divíte, co to je za pozadí. Jdem na video. Ono to tu není tak ošklivý, jak to vypadá, ale zrovna tady za mnou jsou připravený balíky k expedici, takže trošku takový nepořádek malej. No, tady už je samotný obsah balení, tak je tu zase tradičně, stejně nějakou předchůdce takovýhle sáček. Kabílek k dobíjení. Tak jsou tu nějaký nástavce, abyste mohli dofouknout například kopací míč. A tady. Aha, to je to upínání a ventilek. To asi každý pozná. Ale nevím, jestli to bude potřeba, protože u starého modelu byl přece šroubovací. No, má ventilek na tom, že jo? Nebo přímo šroubování na ventilek. Já to musím vzít takhle mezi nohy, protože druhá ruka stále nefunguje. Samotný kompresor, návod a to je vše. Návod netřeba. No, tady ještě nějaká literatura. A samotný kompresor. A to mě teda docela zajímá. Jak to mají vyřešený. Tak to maličko větší. Nový je vlastně vlevo. A tady dole je vidět, že má opět nabíjecí zdísku. Jo, a tady vlastně, když se vytáhnul ten vršek, no, když to tady je, no, má šroubovací. Tak to jsem úplně nepochopil. No, tady vidíte vlastně to samotné ovládání. Možná bych řekl, že je malinko
že je malinko těžší než starý model. Mělo by to být větší výkonem, mělo by to díl vydržet. Někdo psal v recenzích, že mu to dokonce nafouklo snad až 4 pneumatiky prázdný. To se nejsem úplně jistý, protože s tímhle určitě ne teda. Aspoň podle mých zkušeností. Jo, tady jsou pak vlastně různý režimy. Kolo, motocykl, auto, koloběžka, míč. Indikátor nabíjení je tam už jako ve formě ikony, což tady se zase vyplo. Což tady vlastně signalizuje dioda. Jo. Kolo, motocykl, auto, míč, světlo, to je tady taky, jo, tady je dokonce víc předvoleb na světlo. Tady si vlastně nastavíte požadovaný tlak a v momentě, kdy to nahušťování toho tlaku dosáhne, tak se to samo vypne. Jo, tady je docela chytře nastavený, koukám na auto 2,5, což já třeba zrovna foukám. No, tak se asi pomaličku přejdem k praktické ukázce. Že jich potřeboval nějakou pneumatiku. Tak. Pneumatika zde. Trošku jsem ji odpustil. Mrkneme se, nakolik je nafoukaná. To nám to moc ukazuje. Tak to je ten starý, jo. Tak zkusíme. No, vidíte, že svítí oranžová dioda už. Jako už to začíná napouštět, ale to je teda jako... Trvá to další dobu, no. Jo, tak skutečně vidíte, no a zase to spadlo na 3, jo. No to jakoby nafoukne, já tohle to spíš používám pro kontrolu tlaku v pneumatikách a když tam mám třeba místo 2,5, 2, 2,4, 2,3, tak to dofouknu, že jo, to jako netrvá tak dlouho, ale tady ta pneumatika je takřka prázdná, takže to vidíte sami, jo.
Takže není to úplně nabitý. Jako ono to nafoukne samozřejmě, tu pneumatiku. Ale pár minut to jakoby maká, no. Tak. Podívám se na ten novej. Tak. To je slyšet, že on má i jiný chod. No, podívej. To je prostě jako jiný, to už je vidět. No, to je bez debaty. Tak tohle je jiná liga. Jo, ačkoliv ten starý není nabitý úplně. Jo, tenhle taky není nabitý úplně. Ten tady má asi tři čárky. Jo. Tak vidíte, že ten rozdíl je prostě drastický. Jo. Ale říkám, i s tím starším jsem prostě normálně fungoval. Jo. Bez problému. Jo. Když jsem prostě potřeboval dofouknout, tak chvíličku to trvá, no, ale tohle je teda jiný fofr, no, to teda jo. No a cenově vychází to zhruba tak nějak na stejno. Aspoň mě to tak vyšlo, protože jsem to bral jakoby na živnost a odečtu si DPHčko, ale jinak falze vychází asi 1300 korun, myslím. No a starší jsem kupoval asi za 1000. No, tady vlastně vidíte bordel, no. Já mám připravený zásilky na zítra. Támhle je Kerina, ze který jsem si vlastně půjčil tu rezervu. No. Tak já myslím, že to je všechno z dnešního videa. Viděli jste, že ten kompresor druhý generace je prostě úplně jinde. Jo. Uvidíme se u dalšího videa. A snad bude tentokrát dřív. Mějte se. Čau. No, dos, tres, cuatro.